Takže čau lidi, já jsem Georgiel a rád bych vás přivítal na kanálu Fallens. V tomhle videu bych vám rád představil můj lehký kulomet M249. Tak se na to pojďme společně podívat. Zbraň jako taková je celokovová s výjimkou předpažbí a pažbičky. Když se dále na ní podíváme, tak vepředu máme trošku delší kompenzátor, pevnou kovovou mušku, sklopné přepravní madlo, rizlištu s kolimátorem, zadní mušku, teleskopickou parapažbu, přepínač střelby a spodní montáž pro zachycení bubnového zásobníku. Teď k pohonu a výkonu. Jak jste si mohli všimnout, z pažbičky mi kouká hadička, je to HPAčko. Pohonem je tedy stlačený vzduch. Uvnitř je Polarstar F2, elektricky ovládaný HPAky. Co se týče výkonu, výkon ten je plně regulovatelný pomocí regulačního ventilu na tlakové láhvy a tím pádem není problém se kdekoliv vejít do limitu. Co se týče kadence, ta je opět plně nastavitelná, a to sice pomocí ovládací jednotky HPA kitu. Sto 120 PSI. Cirka 2 jouly. Cirka 1,9. Tak, 100 PSI. Teď k zásobníku. Nejčastěji se můžeme setkat se zásobníkama na 2500 ran a 1500 ran. Oba jsou elektricky dotáčený a zachytávají se na spodek zbraně. Někdo si může říct, čemu malej box, když mám velký. Má o 1000 kulí víc, nebudu trpět nedostatkem. Ono ale s velkou kapacitou přichází i velká váha. Malej box v plné kapacitě váží 900 gramů, velký 1,3 kg. Musíme brát v úvahu, že celou tu váhu neseme vepředu na zbraní. Tím pádem, jakmile míříme, už to táhneme nahoru, není to jednoduchý. Malý zásobník za mě je ideální na takový ty pohyblivější mise, na větší vzdálenosti a takový. Ovšem ten velký, jakmile budu bránit základu, něco takového, je na to jak dělaný. A tím zásobníky ještě nekončí. Někteří z vás o tom vědí, jiní ne, ale i airsoftová verze M249 může používat M4 zásobníky. Co si budem? Nízká kapacita vůči bubnům se to může zdát k ničemu. Ovšem, jakožto nějaký ten záložní, nemusí to být k zanedbání. Co se týče přizpůsobitelnosti, není to žádná sláva. Maximálně můžeme vyměnit pažbu za nějakou crane pažbu, sklopnou pažbu nebo pevnou. Nahoře máme jenom jednu rizlištu pro montáž nějakého hledí. A co se týče předpažbí, to v základu nedisponuje žádnými rizlištami. A tady přicházejí na řadu moje úpravy. Co se týče předpažbí, pro každou stranu jsem vytisknul a pak namontoval rizlištu. Pro nějakou tu svítilnu, pek, prostě co se bude hodit. Co se týče gripu, klasický sem nejde dát, žádná rizlišta, nic tady není. Ovšem, existuje jedna alternativa. Jedna díra, jeden čep. Existuje jeden vyráběný exemplář ručky, který existuje pro tuhle zbraň. Mně se nelíbí, vyvadoval jsem si vlastní střenky středotiskárny a kostra z centimetrového ocelového plátu. Jako další, tady normálně je uklizená, zaháknutá dvojnožka. To byla první věc, co jsem udělal, demontoval jsem ji. Řechtá to jako splašený, blbě chytnete předpažbí, hned to vypadlo, překáží to. Vážně, to jsem tam nechtěl. Teď už nám zbývají pouze prvky, které se snaží napodobovat ostrou předlohu. Jako například v našem případě pouze estetická natahovací páka, otvírací vršek zbraně, kde najdeme nastavování hop-upu a celý mechabox, a nebo rychlá demontáž hlavně, ve který my samozřejmě máme vnitřní hlaveň a hop-up komoru. Tak si to pojďme shrnout. Co se týče plusů a mínusů, tak mezi plusy můžeme rozhodně zařadit zásobníky. Ať už to bubnoví díky jejich velké kapacitě, tak už to možnost použít M4 zásobníky, jakožto nějaký ty rezervní, když se vám pokazí bubnový zásobník, a nebo možnost si půjčit od ostatních, kdo mají samozřejmě M4, kalachy nebereme.
Jako další je výkon a kadence. Díky tomu, že to je HPAčko, výkon je krásně regulovatelný. Kadence to samý, za mě rozhodně plus. Co se týče mínusů, tak rozhodně smíme opomenout váhu. Ta zbraň se pronese, to ne, že ne. Po celém dní vás ty ruce budou bolet. Režimy střelby, umí to pouze safe a full auto. Zásobníky, ty bubny chrastěj, prakticky vždycky budete slyšet. A co se týče přizpůsobitelnosti, základu skoro žádná. Tak přátelé, pokud jste vydrželi až sem, děkujeme, že jste se dívali. Určitě budeme rádi za jakýkoliv like, pokud dislike, tak prosím zmáčkněte ho 2krát. Zanechte určitě jakýkoliv komentáře, dotazy, prostě vše, co vás zajímá. A určitě zavítejte na náš Facebook, Instagram a všechny sociální sítě pro jakýkoliv informace o akcích a takovýchhle, který budeme pořádat. Děkujeme, že jste se dívali a zase někdy čau.